Otevření nové modlitebny tady v Sedlčanech je pro mě symbolicky nová éra. Nová éra tohohle společenství, ale taky symbolicky nová éra pro tohleto město, protože i tohle město bude mít nějaký užitek z těch budov. A já si myslím, že to je mimochodem jedno z hlavních poslání. Něco přinést lidem, kteří tady žijí. Tak když se otevírá nová modlitebna církve, tak je to vždycky obrovská radost na jednu stranu, protože je tady Boží dům, ve kterém by se mělo scházet společenství Božího lidu. Ale taky obrovská vděčnost, protože člověk si uvědomuje, že všechny prostředky, ze kterých to mohlo být vybudováno, mohou existovat jenom proto, že nám je Pán Bůh propůjčuje. Tato budova na mě působí tak, že tady chci být s Pánem Bohem a s lidmi. Chci ho chválit a chci i být Pánem Bohem dotknut. To, co se mi ještě líbí, jedna věc, že to je otevřený prostor, že to je na veřejném prostranství, je to uprostřed Sedlčan. A to znamená, je v tom ten určitý vzkaz. Ta budova je pro každého. Vy zde máte přístup každý. Když jsem poprvé vešel a rozhlídl jsem se, tak v srdci bylo wow. Ty ten papír člověk vidí naživo. Ale zároveň celou dobu, co jsme chystali ty věci, tak jsme mluvili o tom, že to jsou jenom 4 stěny. Že to, co je naprosto klíčové, je, čím je naplníme. Aby to bylo naplněné přijetím, laskavostí, dobrotou a ochotou ke službě. A musím říct za náš sbor, že jsem za ty lidi strašně vděčný, protože tohle tady společně zažíváme. To, co já jsem tady vnímal asi jako nejtěžší nebo nejnáročnější na stavbě téhleté budovy, tak byla její poměrně velká komplikovanost tvarově, materiálově. A musím říct, že je to dobrodružný se při tomhletom vlastně jako vyskytovat, protože pak vidíte všechny ty podněty nejenom ode mě, ale od celé řady lidí okolo, které jsme dávali dohromady v reálu. To znamená, my vidíme vlastně to, co jsme připomínkovali tady. Takže to bylo zajímavé. Když jsme viděli tady ty prostory, tu pěknou budovu, tak jsme hned začali mít pocit, že si to třeba žádá dobrou hudbu, krásný zpěvy. A začali jsme na tom pracovat. A nemyslím si, že to byla nějaká moje zásluha, ale to vyšlo od lidí. Od lidí, že najednou začali říkat, my chceme trénovat zpěv, my chceme prostě zpívat, musí to krásně znít. Když se spojí vždycky střípek od každého člověka, toho, jaký má obdarování, co je schopen do toho společenství přinést, tak dohromady děláme úžasné věci a mám v sobě velikou vděčnost za tým lidí, kteří tady žijou pro druhý lidi, kteří tady sloužejí, kteří se rozdávají. Přála bych tomuto společenství, aby tady tenhle sbor se naplnil lidma, kteří chtějí hledat Pána Boha. Mám tady spoustu přátel, které vím, že Pána Boha potřebují a taky, aby ho hledali. Za 100 let v podstatě už nikdo z nás nebude řešit, co tahle budova byla nebo nebyla, ale otázka, jestli to mělo nějaký přesah do té věčnosti. A to si myslím, že je naším přáním všech tady asi, aby ta budova měla ten přesah do věčnosti.